Chci sežrat svoji plitu do píči. Tak teď už to bude lepší. Horká jak svině, vole. Ještě prsty si spálím, vole. Viděl někdo hod pitou někdy, i s tím talířem, vole, to poletí, vole. To zkouš ho, do píči. No, vole. Schválně, první člověk, co půjde po šlápne, aspoň bude klid, vole. Kámo, ty mě zabíjíš normálně. Já jsem neklidný člověk, ale... Ještě talíř spálí, to viděl, vole. Venku je 3000, vole, mám pro pobytu. Já se asi pohčím, ty vole. Ukaži to. Ty píčo, kámo. Pojďte, pojďte. Kurva, no to ještě ale pálí, vole. Co do toho dál? Je to hovno? To se kurva nedá rád, vole. No, plus mlády to se vole. Pálí je píča. Kukuřice lítáš. Píči kaláty zasraní, vole. Kurva, jak je takže to tu půl hodiny, vole. A furt je do píči stejně horký, vole. Máte, vole. Praskne mi koukat. Budeš ještě chvilku nadávat. Už ne, vole, už tam mrdám.